To bylo, jako to fakt husté, no. Fakt husté. No a chceš si to zkusit? Jo, šlo by to. To víš, jo. Čau, vítám tě u nového videa. Možná se právě ty divíš, jak to, že jedu Evem, i když je zima. Mám tam zimní kola. Nevím, jestli tam budu nechávat ještě, ale dal jsem je tam proto, protože dneska jedem na výlet docela daleko a jedem za člověkem, který se dlouho věnuje motorsportu. Já jsem ani nevěřil tomu, že se nějak spojíme a začneme se bavit. A super. A napsal mi, že můžu přijet, i když má teďka přípravy na velké závody, a ukáže mi svoji garáž a hlavně má Eva dvě, na které se jdem podívat. A pokud zbyde čas, tak se možná i svezem, na co se extrémně těším, protože s člověkem, který má takové zkušenosti se svést Evu, který má jako tréninkové auto, tak to bude zážitek podle mě. No nic, nebudem to obkecávat, zbývá nám cca hodinka cesty a já už se strašně moc těším, až tam budem, takže jedem. Vzhledem k tomu, že jedem fakt daleko a Evo vůbec nežere, to je hrozně ekonomické auto, tak doma jsme tankovali plnou, už máme půlku a nejsme zdaleka ještě tam, takže si radši natankujem. Mají tady vervičku? Jo, tady je verva. Vlastně Evo je laděné tak, že tam nesmíš... A to je klid, že, dome? Mm-hmm. Tam můžu pojít hůči hlavy. No nic, jdem natankovat a dáme si pareček? No. Kolik? 2, 3, 4, 5. No to je ne, jeden pro sebe, jeden pro mě. Já nechcem jeden. Chceš víc? Jasné. Kamo, oni vychytali aplikaci, ty si ji stáhneš a nemusíš chodit ani na benzínku, nebo zaplatíš tady. To je úplně top. Akorát my jdeme na benzínku, protože jsem parič. Pro nás je ta aplikace, jo, víš tady. Pro nás je ta aplikace zbytečná, protože my sníme hodně parku. Co si dáš, Domko? Kapučino. Kapučino? Aha. To je které? Aha, a malé nebo velké? Malé. Automaty. Aha, je tady. Standard, počkej, to je, jo, to je tohle, že? Aha, to musím asi vložit peníze, podle mě. Uh-huh. Co se tam myslíš? Však tu mám šálek, co se šálíš? Aha. O, dívej. Hustá. Kolko cukríkov? Dobré? Prosím, panie. Ďakujem. Práve sme vyjeli do obrovského technologického parku a... Husté. On to má nejspíš niekde tady. Tady v nejakém hangáru. No, hangáru, to je spíš obrovská hala. Takže uvidíme. Príde tady dovolené jezdit 30 km za hodinu a máme dovolené 50. Také šálky tu. Jinak taky uzavřený areál. Zajímavé. Zajímavé. Tady to vypadá velmi pěkně. Tak, máme tady. Jo, tady. A RS6. Ahoj. Čau, čau. Rád tě poznávám. Čau. Tak jsme tady. Dorazili jsme za tebou. Máte tady extrémní zimu. Jakože já bydlím v Beskydech, úplně pod horama, proto jsem si i kupoval vlastně myšáka. Ale tady je mega zima. Krásně dneska. Dneska je dobře, dneska je normálně dobře. Tady mlha celý rok. No, každopádně, to je ten myšák, o kterém jsem ti psal. Prosavě, citrónek pěkný. Jo, to jsme si, tu barvu jsme dělali úplně jakože jsem si to míchal sám, protože ta sedmičková žlutá není moc hezká, ona je taková vyšisovaná slunkem. Teď jsme dlouho vymysleli, jak to dát a nakonec jsem si vyladil tady tu. Ale já jsem si to Evo koupil kvůli tomu, abych jezdil a nakonec to dopadlo tak, že jsem si řekl, dáme to jenom trochu dokupy, popravíme ty pohnilé místa a dopadlo to tak, že se to kompletně celé rozebralo, motor šel ven, všecko šlo ven a dělala se z toho roční renovace. No. Je trošku škoda, no. Evo je zrovna na ježdění úplně já jsem právě to měl, jednu zimu jsem s ní fakt jako jezdil, že prostě mi bylo jedno, co se děje a potom jsem se rozhodl, že to rozleštím a stalo se z toho tohle, no. Takže fakt to dopadlo tak, že a tak ten motor už drží jenom na pár šroubech, tak už ho vytáhnem.
a už to prostě jelo, takže... Ten sériový nebo zoupravoval? Ale tam je 370 koní teďka a nějakých 502 na skrouťák. Takže jako je to naladěné pěkně a v podstatě jako nemám tam nic jako zavratného. Mám tam prostě volant, ruka a akorát pár ukazatelů, jinak jsem to nechal tak. Co tam máš pod bokem? Aha, to jsem se tam letl, když jsem začínal. Moje RTC na hydru je taky dobrá, že? To je pěkné. Ale stačí to, víš jak. Ale prostě jako mrzí mě to upřímně, no. Protože prostě s těma tomu už nejezdím tak, jak bych měl. Já to potřeba jezdit, to je škoda. Ne, no, já s tím jezdím tak... Kolikrát jsme s tím doma letos je tak třikrát, čtyřikrát. No, a je to ráda. Proto se mi líbilo právě tvoje videjka, protože jak už jsem říkal, tak já jsem na to přišel vlastně přes Mariana, který s tebou fotil a nějak s tebou dělal. A viděl jsem, že máš dva myšáky. A to jsou asi testovací vyloženě, že? To jsou trénovací, to nejsou ani testovací, takže to není jak to tvoje vyladěné na výkon, je to prostě auto, který musí vydržet. Uh-huh. A my s tím trénujeme, to znamená, že my projíždíme trať a potřebuješ auto, který to vydrží. A Evo a Subaru byly auta, který... No jasně. Který vydrželi všechno a nemusel se moc upravovat. No jasně, a to jsou hlavně dva rivalové, že docela? Jasně, to, když se s tím závodilo tenkrát, tak tyhle dvě auta byly jediný, prostě, které zvládali fakt konkurenčně schopné. Konkurenci, ale zvládali všechno vydržet a byly to produkční auta. Jo? Co no by jiného bys koupil v obchodě, tak bylo nepoužitelné. No jasně, byly auta, je to tak. Byly z výrobní linky do funkční obchodu, ale byly polozávodní. Funkční. Začalo tam dát ráma, nějaký tlumiče a to. Je to tak, i spousta kluků, co si koupila jako teďka novější modely aut, tak stejně třeba přišli k těm Evům. No. U těch Ev je docela problém ten, že je to staré a už to docela začíná hnít. Korty sedmičky. No se můžeme podívat na moje. Jo, máš ho taky? Já tak problém je, že stojí venku, protože ze stolik prostoru ve vnitř nemám. Mhm. Máte halu obrovskou, ne? No jo, no, teď je to prázdný, protože kluci odjeli na Dakar, takže kamiony jsou pryč, dakarský speciály jsou pryč, ale když to tady všechno je, tak to má samozřejmě prioritu a, jasné, a tady ty tréninkové auta trpí, takže je to škoda, protože to jsou skvosty, které se nevyrobí. Hlavně si to brutálně drží cenu, nebo celkově to roste hrozně na ceně. To jo, no. Já právě strašně bych si chtěl pořešit jedno, tak jak ty máš trénovací, tak já bych chtěl vyloženě takové najíždění, protože já bydlím fakt v horách úplně. A já jsem vyrůstal v tom, že jsme jezdili prostě po kopcích a proto jsem si to auto kupoval, jenže potom se to tak zvrhlo. Takže teďka mám v merku jednoho praváka přeskladaného na leváka a chtěl bych si ho koupit vyloženě tak, že odosobním se od toho a budu s ním jenom jezdit prostě. Ale nepůjdem dovnitř se, pána, ty tvoje? Pojď. Já jsem na to dost zvědavý. No je totiž dost podstatné, je, že ty jezdíš rally, že? Oho. Trošičku. Já jsem sledoval pár těch videí a já to extrémně obdivuju, protože my jsme si přáli samozřejmě, ty víš, že jezdím driftem, ale ten drift je podle mě jeden z bezpečnějších motorsportů. No jasně. No. Je to, jako já extrémně obdivuju. Vytančení spíš. No jasně. No. Já extrémně obdivuju jako rally, protože tam fakt jedeš prostě 20-30 cm od stromu a prostě jedeš pilu. No. Tohle jsou oni, tohle je náhradní auto, který... Taky bych chtěl náhradní. No, ale tam to potřebuješ, protože tam se jezdí na čas, máš prostě vymezený čas na projetí té tratě. Aha. V momentě, kdyby si jedno auto rozbil, ať už to, že bys měl nehodu, nebo něco, tak potřebuješ okamžitě náhradní auto. Uh-huh. A tím, že jsem tenkrát jezdil s Mitsubishim a se o nich podporu, tak jsme prostě pořídili další. Vlastně měl tři závodní a tady dvě tréninkové auto, takže toho Matroše tenkrát bylo spoustu. Uh-huh. No, a měl jsi jakože sedmičky nebo spíš osmičky? Tohle je sedmička. Ale to je sedmička přeskladaná, tohle je sedmička, tohle je úplně původní auto z roku 2001. Aha. A tohle je potom už originál devítka. Jasně. No, ale ta není tak dobrá, musím říct, že je to sériový auto, ale nikdy prostě to auto nebylo, prostě nemělo tu správnou šťávu. Tak já říkám furt, že ta sedmička je pořád takové ještě jako úplně surové auto. No. Potom ta osmička, devítka už jsou víc civilní, i ty sedačky osmička jsou civilní. Osmička se mi vůbec nelíbila, devítka potom závodní, prostě ta uměla skvělý věci, ten motor je lepší. Třeba devítkové motory je tady v té sedmičce. To je pravda, no. Jako to vím, že to tak je, no, že ty devítkové motory jsou lepší. Ta sedmička prostě od začátku super auto. Tak oni se vlastně... mezi šestkou a sedmičkou byl úplně šílený. Je, to vím, no. Já jsem jezdil v šestce od kámoši a to je prostě rozhrkané, ještě takové jako fakt úplně surové, brutální. A ten diferák, jak tam není aktivní, tak je to hrozně rozdíl. No. Já jsem hrozně zvědavý na tuto Toyota, co teďka vyjde. Jsem na to slyšel strašně moc dobrých ohlasů, ale reálně jakoby tom ještě moc lidí nejezdilo, takže jsem na to zvědavý. Ale dost lidí to má objednaných v Česku. Věřím, že třeba tady na nějaký blbnutí to bude dobrý, ale jo, už se asi neudělá auto jako tohle, co vydrží fakt všechno. To je pravda. Tohle, no. Já jsem s ním, zrovna tohle červený bylo i třeba v Australii, na Novém Zélandu jsem s ním byl. Mm-hmm. A prostě to auto objede celý svět a furt funguje. Jo. Tak super, to je, super. Tak to prostě je.
Jako já jsem neměl ve své podstatě na svém žádnou závadu. A to jsem s ní fakt, jako fakt jsem jezdil. Hmm. Jo, teďka jsem bohužel stala, zrovna jsem byl s Marianem, jsme fotili fotky a rozletěla jsem převodovka úplně. Fakt? Mhm. Jsem to měl vlastně u Jardy Pešla potom, on říkal, že to v životě neviděl tak dostřelenou převodovku. Takže jsme tam dávali úplně, no víš, já jsem byl... Co máš, pětikval nebo šestikval? Pětikval, no. Já jsem šestikval, tedy. Aha. Já jsem byl trošičku, nebo já jsem zdegenerovaný trošku tím driftem, víš, a já jsem byl strašně rozhecovaný. Zatáhl jsem rukav a na těch semislikách jsem to prokop prostě. A to byla chyba. Můžeš se, Martěs, podívat? Vlastně, podívej. Akorát tohle teda není žádný zázrak, protože to je to náhradní auto. Aha, takže tohle je vyloženě série. A co bude na sedačku, tady sedí takový silnější mechanik, tak tohle je lehce rozseděl. No ono je hlavně, tyhle už nejsou jak ty sedmičkové, nejsou tolik hluboké, že? No, nejsou, to nejsou hezký sedačky. Mě to právě hrozně baví, no. Že ty máš sériovou sedačku a prostě sedí se v ní úplně skvěle. No. Ale vím, že osmičky, devítky už jsou prostě víc civily, no. Už jsou víc civily, no, je to prostě... A tohle máš prostě jako náhradní náhradního. To bylo náhradní a jednou si ho chci udělat, stejně jak ty jsi udělal to svoje citronový, tak si chci tohle udělat prostě do pěkný červený, nalakovat, dát do pucu. A už s ním budeš jezdit. A už s ním budu jezdit. Jo, tohle auto je na to připravený. To znám. A tady je teda sériový výkon. Tady je sériový výkon, jsou tady závodní tlumiče, tady jenom holajzna, vejfuk, aby prostě jasně nejde na útrh. Jasně. A je tam sériový výkon, to je tady, prostě to auto nepotřebuje jakoby tak, na šoklenu jako, nějaký extra, na šoklenu, aby to vydrželo. No, jasně, jo, a to auto prostě je dělní. Jako já jsem jel sériovým a je tam docela jakoby rapidní rozdíl oproti tomu mojemu. No, ale to určitě, já jsem jezdil s nabustovým a to je velký rozdíl. Ale... Tak ono se teda do 500 koní vyhnat podle mě jako relativně bezpečně, ne? Takže jo, to je v pohodě. A jediný, co tady je, tak je tady šestikval ve obou autech. Uh-huh. Já mám pětikvalty. Udělali šestikvalty, protože ty potřebuješ těch prvních pět kvaltů prostě krátkých na tu RZ-u a tu šestku, pak když máš přejezd, že když třeba z města do města někde po dálnici, jak mu třeba dáš šestku, aby smolovali dvě kila. No to jsme měli my, my jsme se měli, že jo, úplně to se trápíš, protože prostě ty na tu pětku nejedeš no, tak no právě, a ten šestikol tomu strašně pomůže. Mm-hmm. Je tam ochrana spodku samozřejmě, jasné, je tam jak jasné pod motorem, tak karbonové ližiny ze spoda, aby prostě to musí být, všechno, no jasné, to je mi to musí být, tady taky karbonová ližina a tady už je to teda udělané jako závodní auto. Uložení tlumičů, uložení ramen, jsou tady závodní brzdy. Jo, a tady už je i interiér udělaný. A je tady normálně rám správný. Aha. Jo, v podstatě všichni VRCčkoví piloti mají vyrámovaný auta. No a u Vrca je to jak? Tam jsou taky určitě nějaké homologace. Vrca ti ukážu, že to tady stojí, ale ten rám je samozřejmě propracovanější, protože tohle je furt sériový auto a do toho je vložený rám. VRCčko je speciál. Na druhou stranu... Je to máš tak přes sedačky, je to prostě bezpečný. Co? Když to máš přes sedačky. Je to přes sedačky, aby to auto bylo furt nějak použitelný, takže... Jo, jako že bych jel do obchodu tady s tebou a sedl si dozadu. Ale jo? Už tady jeli i tři lidi, možná i čtyři. Fakt? Ale jsme potřebovali někde... Jasné, přejet. V Řecku nebo někde prostě přejet a převíz kluky, tak se tam naskákalo, ale... to není úplně to čalovnění tam je spíš kvůli hluku, jasné, protože jasné. Přece jenom v tom trávím celý dny. No, jasné. A ty nechceš, aby to auto moc řvalo, prostě chceš příjemný auto. Jo. No já teďka právě, já jsem si koupil 92 s jezetem. Je to moje první auto, které má 500 plus koní, ale je to vyloženě drifťák. A taky my jsme to kompletně očesali, teďka dáváme dokupy rám, protože nebyl úplně ideální. A zjišťoval jsem si, a ten rám je fakt prostě brutálně důležitý. No. Je tam mám ještě zpěry navíc, kdybych se naboural prostě, a tam mám ještě jakoby navíc nějakou konstrukci, jako, která mě chrání. A není to sranda. Akor u driftu je to relativně v pohodě, ale u tohohle prostě, když jedeš fakt jako pilu, tak... Je, hele, ono jde o to, že my nejdeme třeba takovou pilu na těch RZ-ách, protože máme GPS-kou omezenou rychlost na trénink, tak máme třeba 70 fakt? Nebo 80 a nesmíš jet rychlejc. Jakože... Při tréninku, když se to najíždíme, když já jakoby dělám ty noty, kdy spolujezdci zadávám ty údaje, anebo druhý průjezd, on mi to čte, jasný. Tak já to stejně nemůžu sypat víc než třeba těch 80. Jasný, takže pípa, tak... GPSka dostala by šílenou pokutu. Fakt? Takže musíme pomalu, ty se musíš strašně soustředit a ty stejně jako nemůžeš jít rychle, protože potřebuješ to opravovat, zapisovat. Jasné. A musíš si představit, že to musíme VRCčkem padeš 160. A ty tam jedeš 70, jo? To je hrozně o představivosti. Ale vyjedeš z té RZ-ty, skončí tohleto omezení a ty spěcháš na další. A jezdí se to většinou na konci světa někde v Mexiku, v Argentíně, já nevím, fakt třeba v Řecku. Takže do toho prostě dáš úplně všechno, abys to stihnul, abys tam byl co nejdřív. Takže na těch přejezdech se jezdí pila. Takže pokud to správně chápu, ty si bereš Vrco, ostré, a k tomu si bereš prostě tohle jako tréninkáč. Tohle je tréninkáč, protože ty před závodem v úterý a ve středu máš přesně vymezený čas, kdy se můžeš na tu trať podívat.
ve Formule 1 si to kluci projdou pěšky nebo si to projdou na kole. Uh-huh. My prostě to musíme projet, protože to je neskutečný množství kilometrů a musíme si je zepsat. A na to se používá právě to Evo. Asi to stojí mnohem méně peněz, chápu, že? Stojí to samozřejmě mnohem méně peněz a s VCčkem se nedá jet pomalu, jo? No, to nejde prostě, to, no, to je nereálný, to auto, který umí jezdit jenom rychle nebo nic, jo? Takže tohle se používá na trénink, no, tady sedíš v normálních hadrech sportovních, jsi připoutaný sice a jedeš tou omezenou rychlostí, jak jsem ti říkal, ale v momentě, kdy přejíždíš z místa na místo, tak prostě ať je to Leb nebo McKinney nebo kdokoliv, prostě všichni jdou pilu, protože tam nikdo nechce sedět, prostě nekonečně. Jasné. Takže tak... potřeba to mít bezpečný, protože je tam spousta nástrah, ať už to v provozu, protože se jezdí po malých cestičkách, takže těch různých traktorů a podobných. No to jsem se chtěl zeptat, to máš na SPZkách. Já to mám na SPZkách, ale je to v podstatě závodní auto a na rally závody, obzvlášť na mistrovství světa, je výjimka, že můžeš trénovat s závodním autem. Mm-hmm. Ale tyhle skupiny, tady ty produkční skupiny. Jasné, takže nemůžeš se vzít do Mekáče teďka s tím prostě. Nemůžu, ne. Takže to nedělejte, že si vyramujete auto a myslíte si, že s tím můžete jezdit do Mekáče. Ne, je to přesně na to se to nesmí používat a nepoužívám to, takže je to vyloženě na ty závody. A kdybych chtěl do Mekáče, tak se zmutáme to červený. No jasně, no jasně. Ale tady tyhle ty roky už mám za sebou. No a je mi to jasné. No a takže pokud to správně chápu, tak ty si tu trať dvakrát, třikrát najedeš v tomhle a pak jedeš prostě ostrou. Ty jako máš tam jedem... dvakrát, jak jsem ti říkal, pomalu, což je šílený, a pak hnedka tam najednou stojíš na startu s tím vercečkem, nebo respektive o dva dny později, takže ty si to v úterý třeba projedeš a v pátek tam jedeš na ostro nebo v sobotu. A jeden pokus, prostě jedeš. Jeden pokus. Máš dva průjezdy tréninkový a pak už tam stojíš a prostě máš třeba 40-kilometrovou RZ-u. A ty nemáš šanci si to pamatovat, ten úsek, takže ty potřebuješ ten diktát toho spolujezdce, abys věděl, kam jedeš. Chápu. A na to se musí strašně soustředit, takže v tomhletom autě strávíš nespočet hodin prostě myšlením, přemýšlením, snažit se to zapamatovat a udělat si nějakou taktiku, no prostě. Chápu. No a taková úvaha, kterou, jako na to uvažuji teďka já, protože samozřejmě jít někam trénovat je strašně moc času, potřebuješ tomu lidi, potřebuješ tomu techniku a je to prostě dost náročné. Tak využíváš třeba toho, že, já nevím, používáš nějaké simulátory na to, aby si trénoval, nebo aby si spravil tu trať? Hele, já jsem jiný ročník než jsi ty a musím říct, že jsem i přestal jezdit VRCčko v momentě, kdy jsem viděl, že mladí kluci prostě to pilují na simulátorech. A v podstatě se snaží i naučit tu trať nazpaměť. No jasně. Vím, že třeba kluci si natočili video, nebo jim někdo natočil video z té trati a on pak sedí na simulátoru a prostě si to jenom připravuje, promýšlí si to, učí se to nazpaměť, tu trať. Ne, že by jel v simulátoru to, ale on tam sedí a učí se to a on přesně ví, jestli v této trať se ubere nebo ne. Mm-hmm. A mě se ztratila jakoby ta romantika té rally, kde to přece jenom je tam furt trošku ta neznáma oproti okruhovému závodění, kde přesně víš, kam jedeš, znáš každý centimetr. To rally bylo vždycky o něčem jiném. No jasně. Jo, takže ta tvoje otázka, jestli to používám, tak ne. Prostě bavilo mi to dojezdit kolem McRae rally, když mi bylo vlastně 16. Jasně, chápu. Ale tady tyhle ty propracované věci už ne. Jezdil jsem Formule 1, už Švagr je velký fanoušek a trénuje skoro každý den. A to je úžasný, prostě to, jak to dneska umí je to úplně jinde, ta simulovat tu reálnost. Obzvlášť, když znáš, jak reaguje závodní auto, tak ten simulátor je prostě je to stejný. Tak, no. Já bych strašně chtěl ten pohyblivý. To je husté. Jediný, co je blbý, že když pak sedneš do toho reálného auta, tak prostě to riziko tam je opravdový. Jo? To je jediný rozdíl a byl bych rád, aby ty kluci byli schopní si tohle uvědomit a pak to neskoušeli v normálním provozu. No jasně, protože ve hře, když přešláp, tak OK, spadneš tam, dáš si escape a načte si hru znovu. Ale v reálném životě to tak nefunguje. Nefunguje to tak, neexistuje escape. Ne, takže to chápu, no. Ale já jsem si právě koupil teďka virtuální brýle a hráváme normálně jako simulátor a tam máš přesně fakt jako trati z celého světa a tak. A jako je to husté, že prostě sedíš v tom autě, hýbeš se a prostě fakt to jako funguje. Jediné, co ti chybí, je to přetížení a ten si toho auta, no. To mi prostě dělá strašný problém. Ale jako taková průprava na zimu, to je podle mě super. Ne, je to super. Je to dobrý a říkám, mladí kluci, kteří to umějí využívat, tak mají hrozný náskok. Vím, no to věřím. Formule 1 na tom simulátoru stráví nespočet hodin. Jasně, protože u Formule 1 okruh a už ví, kde jsou. Tak. Neučí se to. Tak, protože u Formule to je extrémně drahé. Když jedeš třeba to ostrou RZ, tak lítáš kolik? To lítáš úplně nesmysly, ne, po těch lesích. Hele, jde o to, že jedeš furt jakoby rychle, že nejedeš 250, jedeš do 190,
ale jedeš to furt. Hmm. Prostě jedeš furt 160, 150. Jako na to já třeba nemám. Já prostě vyloženě, jako mě baví drift, je to prostě sranda, ale přesně, to furt jedeš prostě jako rozumně. No. Ale jako sypat mezi lesem nebo někde v šotelně, to je pro mě jako extra. To je rozdíl, prostě ty, to by se ty kola protáče, i když nejedeš pomalu určitě. Jasně. Ale tady tyhle ty kola prostě mají obrovskou přilnavost a ty přijdeš do odbočky, kde jdeš chvilku pomalu, ale pár metrů za odbočkou už to auto zase letí. Prostě to má takový zrychlení, že to je neskutečný a je to prostě fakt jak ta videohra, akorát, že je reálná. Já to říkám, že Evo je jak načítovaná hra prostě. To tak fakt funguje. Martěž, úplně klasická otázka, na kterou se mě ptají vždycky všichni. Kolik má tohle auto koní? A kolik to jede? Kolik to má na tachometru? 160, všechny vás zklamu. Na tacháču. Na tacháču. A to jsou míle stejně. To jsou majle. Jo. Hele, má to sériový motor, prostě, který jsme vydali ze závodňáka, ale jednotka je tam sériová. Má to akorát tady holej vejfuk, ale spíš jenom kvůli tomu, aby se tomu nic nestalo. Jasně, prostě, aby neutrhl ten tlumič nebo něco takového. A bude to mít kolem 280 koní. Prostě žádný velký řev, jako to tvoje auto třeba natuněný. Jasně. Ale na šotolinu, na to trénování úplně třeba dostatečný. Na sněhu nebo někde, je to úplně dostačující. A mě i po těch to už skoro bude 20 let, tak mi to prostě furt stačí. Jo, na tu zábavu to stačí. Na to, aby to udělalo smyk na asfaltu, to není. Prostě na driftování to není. Ale na ten nespevněný povrch je to až. To ani ty VRCčka nemají prostě 500 koní. Jo. Dneska ty nejnovější mají 400. Ale prostě to stačí. Jo. To já jsem zkoušel ze svojím vyloženě jako se rozjet na rychlost, na grip. A já tam mám 18 semislíky a normálně se mi všechny 4 kola roztočily a až pak se to rozhrabalo pryč. No, tohle jakože fakt husté. No. Byl jsem z toho upřímně překvapený a nechci to tak trapit, protože sám asi víš, kolik stojí ty diferáky do toho. No, jasně. A furt to není jako úplně závodní diferák, je to polozávodní, je to sportovní diferenciál, skvělej, ale nevydrží to takovýhle výkony, takovýhle prasárny, obzvlášť, když tam dáš ty sliky nebo semislíky. Tak to už má takový grip, že... Já jsem z toho byl fakt překvapený, no. To prostě se roztočilo a ty se to začalo celé třepat a nemá se to vystřelilo prostě pryč. To bylo jako fakt husté, no. Fakt husté. No a chceš si to zkusit? Jo, šlo by to. To víš, že jo. A tady tím, že bychom se svezli? To asi tady u vás v areálu půjde, ne? U nás v areálu to jde. Nebude to žádná divočina, protože nemáme tady žádnou šotolinu, ale alespoň abys viděl, jaký to je prostě takovýhle tréninkový stroj, jak se v tom cítíš, určitě uvidíš tu sedačku, že není tak pohodlná, jak ta tvoje. No jasně. Jak jsem dopad, pane instruktor? No tak je vidět, že Evo znáš, že se s tím umíš poprat, ale je vidět, že jsi drifter, no. Mám jiné nájezdy do zatáček a tak, že? Přesně, chceš furt ten smyk, ale ta efektivní rally jízda ještě bych chtěla dopilovat, ale kdybys chtěl, tak tě můžu něco naučit. Fakt? Šlo by to? No tak já nevím, jestli je to možný, ale tak já bych to zkusil. Jako, je to pro mě něco úplně jiného, než je prostě... Je to něco jiného, ta stopa je jiná. Já mám prostě tendenci, víš co, přijde zatáčky, zatáhnout rukáv nebo to rozhodit prostě a je to úplně jiný místo. Ale hodně smykem, jezdíme víc jakoby čistě, jenom takovým powerslidem. No, jiný rozdíl, ale vidět, že to máš v ruce, no. Ale je husté, jak tam je fakt znatelný rozdíl. Že prostě to Evo je to slabší, ale jak jsi říkal, ta výdrž toho motoru je prostě to úplně někde jinde. To je jiný účel. Super, děkuji ti mockrát, strašně si toho vážím, že jsi mi hlavně půjčil auto a budu se těšit, jestli bych mohl někdy přijet někam, tak budu strašně rád.
Rozhodně, rozhodně bych se chtěl naučit víc, víc jako fakt, když se řeknu blbě, být pan řidič, protože, jak už jsem říkal, pro mě je rally fakt jako Jasně, no, tak je to prostě... Je to víc závodění, než, no, jasně, než jako by sranda. Ještě ale tady už sedět nebudu, teda. Ještě jednou ti strašně moc děkuju. Jo, já díky, že jsi přijel. Chtěl bych strašně moc poděkovat Marianovi a Benzině za to, že nás s Martě sem dali dokupy a mohli jsme vytvořit tohle parádní video v téhle garáži. Každopádně toho materiálu jsme nazbírali tolik, že z toho je třeba 55 minut a my jsme se rozhodli, že to rozdělíme na dva díly a druhý díl nebo část tohohle videa najdeš na... A můžeš se podívat ještě na spoustu dalších otázek a odpovědí, které jsme s Martinem tady probrali o všech autech a o motorsportu celkově. Když přijdeš do té fabriky a když si pro to auto, tak kolik je pořizovačka takového závodňáka? Hele, tohle vzniklo nějak historicky, prostě kupoval jsem nějaký kamion a ona v tom byla ta placka zrovna. Takže jsme jako v Kinder vajíčku, takový bonus. Přesně tak. A vojáci se tam natáhli cestu, protože tam jezdili s těžkýma tankama k alžírským hranicím. A měli takhle vysokou tu cestu. Ne. Takže my jsme přijeli a v tom prachu se to před náma objevilo a byla tam 60 cm takhle takováhle stěna. Takže na tu pětku jsme trefili tu stěnu a šlo to prostě takhle ne. přes čumák a bohužel ty nárazy byly fakt jako velký. If you're whipping off work, digging off dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, bro, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bro, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.